V následujících minutách máme pro vás tipy pro váš volný čas. V letošním týdnu knihoven od pondělí 30. září do 4. října nabízí knihovna všem zapomnětlivým čtenářům jedinečnou příležitost vrátit dlouho vypůjčené knihy bez sankčních poplatků. Také zahajuje prodej vyřazených knih a časopisů v čítárně, který potrvá až do 29. října. V pondělí 30. září je připravena přednáška Pavla Mečkovského na téma Hodný versus zodpovědný rodič. Přednáška se koná na pobočce Sever v komunitním centru Pětka od 17 hodin. Přednáška Martina Mejstříka listopad 1989 a ne 30 let poté k výročí sametové revoluce se chystá na 2. října v 18 hodin, pořádá katolická beseda. Kreativní dílnu na 3. října připravil klub seniorů od 8 hodin 30 minut. Můžete si vyzkoušet různé techniky ručních prací. Mateřské centrum Klokan zve na kurz osobního rozvoje pro ženy Rose ve čtvrtek 3. října od 9 hodin. V pátek 4. října jste zváni na cestopisnou besedu Kateřiny Kadlusové a Františka Nekva s názvem Na bramboře okolo světa. Přednáška začíná v 18.30 v Kulturním domě. První říjnová sobota 5. října patří startu extrémního výstupu na Mount Everest. Účastníci se mohou registrovat ve třech kategoriích. Putovní výstava o ohrožených živočiších začíná 7. října v čítárně knihovny v Kulturním domě. Přednášku na téma imunita u dětí z pohledu celostní medicíny pořádá Divotvůrna v pondělí 7. října od 10 hodin. Akademická posluchárna v Kulturním domě zve na promítání dokumentárního filmu z projektu Promítej i ty – Krajina v tísni. 7. října od 18 hodin. Nízkoprahové denní centrum Racek, tedy sociální služba pro osoby bez přístřeší, chystá den otevřených dveří 8. října od 13.30 do 15.30. Přednáška Národní parky USA 10. října v 18 hodin nabídne dobrodružnou cestu Martina Ondráška se stanem po Spojených státech. Kulturní dům Kopřivnice zve na představení Koule v rámci divadelního předplatného 10. října. Farmářský trh 11. října se chystá od 9 do 16 hodin a v navíce bude i prezentace projektu Ryba na talíři či mykologická poradna pana Dorčeka. Pokračuje přehlídka pěveckých sborů. 23. ročník se koná v sobotu 12. října od 15 hodin v Katolickém domě. Dobře si vyberte a dobře se bavte.